Coupe la vidéo. Hnědý? Pravodou? Jako zimno, co to je? To je hovno na provázku. Takhle pusy? Dobře, správně. Připně se to musí vyřešit. Tak.
Asi to přesně tak, že se udělá klient, leak region, teď to je to technicky stejný klient. Já ho z těch. Nezobrazí se mi ani jedno, takže co mám vlastně v komentáru? Yes. Šup. Zachovám do ruky, jestli to tam jede, nebo nejede. Něco schopný hrát svoje vlastní hry, bože. I ty mrskandy okolo ty musí úplně vyhnit. To se jako hraje. Dobře. Chce. Thank you.
ďalší deň. Co budem boostit? Budem boostit předek nebo zadek? Co jde?
No krátilo. Oh. Kryzáček to zabil, ty vole. Thank you.
Jasně, jo. Jo. Jasný. Jo, jo, to je dobrý. To se dostává se hodně peněz, to je ta výherní hra. Úplně stejný rozestavení, to je úplně stejná kombinace, úplně stejný ten, ty vole, já mu to vyhraje teď. Co jo. Thank you.
Random. Se by to nemohli mluvat, že se někde hackuješ. Thank you.
Thank you.
Jako nemusí padat, to je po, přece ne, ty 20% šance, ale 30 vyvodu, jo. Pojď. Pojď.
No, to vypadávání, to je, jenom, že máš ty debilky, co jsem tady hrabou, protože ty počítače. Ale jak mají vezmu, zvrát ty, to top. Tak vždycky. Co to bude hrát? Myslím, že jsme vůbec. No to je prostě dva.
Co je, vole? To potřeba upgradeovat, je bůzny. Nic neudělá,
Ya viene a ser.
S tým rakutom, s dítkem, kulička.
Takže vezmu ještě odsudu. Kdo mi to dá? Má ten pole. On mě chlá ten pole.
Thank you.
s tím ještě určitě nejí, ne? Něco.
Než se naučíte rating a pak...
smart, že se mám dobře. Budu nahrát zabijáky. Jo, zabijáky a zabijáky vyhrál Agi. Thank you.
to ti bude tady prostě na hodně. No, takže prostě jazdím prostě. Thank you.
ty Blíže si bude se štínkama.
Dáste mi. Tak z něho kolivo. No, ono by to tak nějak povídalo, že jo? Prevence. To mě rádi vlastně, tyhle, takže... Dělá ty lovy.
Tak byl někoho jiného, kafe, vole, a čaje, mám kafe. A teď to si prvá nesmí. Let's
A tenhle ten demonstrat by byl vedený jako rychlostrelec.
Jsi byl hotový tu, no jo, protože ten bič se má healovat asi ze 6,5%, bude mít, že to dá vlastně na lečku. Já mu nikdo. Já jsem byl hotový, ty vole, koukáte na straně jednotku, která má armé 20% na HPček, ty vole, a vůbec se nehýluje.
Z toho kurma tyhle 15 let, ty královol 20 let, ty vole, a páni se tedy nějak velmi k tomu zákona mohl nějak dostat.
On asi na pozadí teď. A... To je nestupitrý, to má prchy. A četry. Právní obrazku jsem si vedl, protože mám skupený exáček. Genta, ale nefunguje vlastně to. Ten je schválně, jsem řekl. Tak platíš, ale nemáme lidi, kteří budou hrát proti těm kurákům. Ty, co to neřeklou, je to.
Ma się być takie. Coś ma się być takie.
Jasně, vole, jasně. A to češ, ty vole. Jsem chtěl udělat? Nic, vole. Na kondu to je, tam mám pět. Vážilo. Draka a...